Tady Korejma, vítám vás u nového videa a dnes se společně podíváme na věštění s rukou a o tom už jsem dělala takové kratší video na začátku mého seriálu, takže pokud preferujete videa, ve kterých jsem osobně a nejsou to prezentace, tak se určitě na něj můžete podívat. A v tomto videu jsem se zabývala také ještě mudrami, což jsou v podstatě takové symboly tvořené pomocí rukou a prstů, a těmi se tedy dnes zabývat nebudeme, jelikož se pustíme do čtení z ruky jako takového, respektive tedy chiromantie. Jedná se tedy o výklad tvarů a čar rukou a ten výklad můžeme dělat buď to podle nějakých tradičních záznamů přímo k chiromantii, přímo k práci s rukama, ale pokud třeba u sebe nemáte nějakou knihu, která by vám toto osvětlovala, nebo nebudete mít po ruce toto moje video, tak určitě můžete sáhnout po nějakém snáři nebo slovníku symbolů, které také můžou být nápomocné v případě, že se mezi čárami objevují obrazce, které běžně v těch chiromantických příručkách nenajdete, a nějaké tvary a věci připomínající přímo třeba nějakou specifickou věc nebo specifický symbol a nebo specifické zvíře dokonce a tak podobně, či třeba písmeno, tak můžete zkusit dohledat v nějakém slovníku symbolů. Nejprve se podíváme na ruce jako takové. Levá obvykle představuje potenciály, minulost, předky a čte se obvykle přednostně, jelikož je to to, co ovlivňovalo život až doteď. A pravá představuje osobnost, přítomnost a budoucnost člověka, která se odvíjí tedy z té levé strany. A zároveň můžete porovnat množství čar mezi levou a pravou rukou, a z nich se můžete dozvědět, zda jsou potenciály v podstatě naplněné nebo budou naplněné, zda jsou vyčerpané, a zda minulost je spletitá nebo zda budoucnost bude trošičku zajímavější a tak podobně. Ruku dělíme několika způsoby. A nejprve ji můžeme rozdělit na dlaň a prsty, z toho v podstatě odvozujeme také délku prstů, která může být důležitá pro svoji symboliku a pro svoji živlovou symboliku. A nebo můžeme také rozdělit celou ruku, respektive celou dlaň od zápěstí k prstům na já a my. Já je představováno oblastí palce a ukazováčku a my je představováno oblastí od prostředníčku k prsteníčku a malíčku. A v této oblasti budeme hledat v podstatě to, jak moc jsou vyvážené, jak moc tato osa prochází, řekněme, středem ruky, nebo zda je já či my nějakým způsobem zvětšené a převládá nad tou druhou polovinou. Podle tvaru ruky můžeme také určit určitou živlovost, která nemusí nutně odpovídat naší živlové podstatě, se kterou zrovna pracujeme v magii, ale může nám k tomu také napovědět. Zemské ruce jsou většinou s krátkými prsty, takové mohutné, baculaté, oproti nim vzdušné ruce budou mít dlouhé prsty, takové špičatější prsty, řekněme. Vodní ruce mají hodně, hodně spletitých čar, které vypadají jako vlnky, zatímco ohnivé ruce mají čáry takové, které se větví jako větvičky stromu, které můžou poté praskat v ohni. Podle tvarů prstů můžeme také přiřazovat určitou živlovou podstatu člověka. Hranaté prsty zemi, špičaté vodu a vyboulené vzduch. Kulaté prsty potom představují oheň. Živlům potom také jednotlivé prsty náleží, a to bez palce. A palec obvykle představuje já, takže by to mělo být spojení všech těch prvků, které na nás celoživotně působí, tedy jakýsi duch. A poté zde tedy máme ukazováček spojený s vodou, a prostředníček spojený se zemí, prsteníček spojený s ohněm a nakonec malíček spojený se vzduchem. Dále prsty souvisí také s jednotlivými planetami, a to tak, že obvykle palec odkazuje na Slunce, případně Venuši, ukazováček na Jupitera,
prostředníček na Saturn a jsou to tedy prsty pozitivní a negativní magie, řekněme. A následně tedy prsteníček odkazuje na Venuši, také na něm nosíme obvykle zástupní prsten a případně na Slunce. A malíček nakonec odkazuje na tři další nebeská tělesa, na Merkura, Mars a také na Měsíc, ale to už spíše skrze jednotlivé pahorky, které jsou v podstatě vybouleninami na naší dlani, podél naší dlaně. Asi nejčastější a nejobvyklejší variantou čtení z ruky je čtení z čar, nejen čtení právě z flexibility ruky a z její tloušťky a z jejího tvaru, ale především tedy z čar. A máme tedy tři hlavní čáry, a to čáru života, čáru rozumu a čáru srdce nebo lásky. Dále existují další čáry, které nemusí mít úplně každý. Můžou to být čáry nějakého duchovního průvodce, což je čára, která vede hned vedle vaší čáry života. Můžou to být čáry požitků, osudu, zdraví a intuice. A poté čáry spojené právě s jednotlivými pahorky, a které můžou znamenat cílevědomost a peníze, nezávislost a talenty, nebo třeba manželství a děti. Na závěr se podíváme na to, co se vlastně děje, když nějaké ty čáry nejsou pravidelné nebo jsou přerušované, mají nějaké větvení, spletitost a mohly by pro nás vypadat nějakým způsobem jako ohrožující část a ohrožující nepříjemná symbolika do našeho života. V případě, že máte nějakou čáru přerušenou, tak to ano, může znamenat nějakou změnu, potíže, nějaké trauma nebo něco, co chcete vytěsnit, něco, co byste chtěli třeba na čáře života ve svém životě zapomenout. Ale nemusí to vždy být negativní, může se opravdu jednat pouze o nějaký skok do neznáma, ze kterého vycházíte trochu jako jiný člověk proměněný. Pokud se jedná o větvení, tak tam máme pozitivní a negativní větvení. Pozitivní větvení jsou větvičky, které jdou od dané čáry vzhůru, tedy směrem k prstům, zatímco negativní jdou dolů, tedy směrem k zápěstí. Pokud se objeví nějaký křížek, tak je to ukončení nějaké kapitoly ve vašem životě. Takže v případě třeba čáry rozumu, to může být dokončení třeba nějaké školy nebo změna nějaké práce. Spletitost potom může znamenat více cest, více možností, nějaké rozhodování a může to znamenat více různých zajímavých partnerských vztahů a proměn, pokud se jedná třeba právě o čáru srdce. Takže to by byly různé čáry a různé tvary rukou a prstů a doufám, že jste si toto video užili a budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.